Šus bus Omnibus, jsou tady další komiksové bubliny a dneska mám pro vás povídání o dvou Star Wars knížkách. Tou první je komiksovka Darth Maul, kde najdeme dva příběhy s tímhletím červeným sitem v hlavní roli a potom encyklopedii stíhaček a jiných plavidel. Pokud vás zajímá jenom některá z nich, tak najdete v popisku dole časy. Já začnu Darthem Maulem, který má úplně stejnou úpravu jako předchozí Star Wars komiksy, který tady Egmont vydával, to znamená jak Star Wars, tak Darth Vader, ale bacha, je to něco trošku jiného. A tady nenajdeme první dva příběhy nějaké velké komiksové série, ale je to takový slepenec, kdy první komiks je z doby, kdy Star Wars komiksy už vydával Marvel a jednotlivým významným postavám dal krátký minisérie, té se dočkal třeba Chewbacca, princezna Leia, Han Solo. A většinou to byly takové jako tuctové výplňovky, protože na ploše nějakých 4 sešitů úplně nemůžete někam výrazně posunout etablovanou postavu, nebo je to dost těžký. A v druhém případě je to komiks ještě z doby, kdy do Star Wars šlapal Dark Horse. A jo, ten budoval ohromný Expanded Universe a jde to na tom znát. Tohle je taková vesmírná hra o trůny, kdy se mlátí mezi sebou ovliv různý politický frakce. Máme tam Dartha Maula, Mandaloriany, generála Grievousa, hraběte Dooku a je to trošku chaos. No, já bych začal tou první a to je taková hodně akční tuctovka, která se odehrává před epizodou 1. Darth Maul je ve službách Palpatina a touží potom vyrazit do boje a začít lovit ty Jedi. Jenže Palpatine, jak všichni víme, jde na to pomalinku a jde na to spíš přes politiku. Takže takový to zákulisní jako pletichaření, což se Maulovi nelíbí, chce prostě někoho rozsekat svým mečem. A když se naskytne příležitost, že by mohl sejmout nějakou jedajskou padavanku, která je kde si v zajetí a nikdo o ní moc neví, tak nezaváhá a za zády svého mistra vyráží na jistou luxusní planetu. Píše to Cullen Bunn, kterýho můžete znát hlavně z Pochmurního kraje, jeho autorského hororové série, kterou tady vydává Comics Centrum. A tady se Dartha Maula zhostil tak jako OK. Je to komiks, který mě přesně spadá do škatulky, neurazí, nenatchne. Jak jsem říkal, on na ploše těch pár sešitů s tím Maulem nemůže provést moc žádný zázraky a zaměřuje se hlavně na jeho vnitřní motivaci, nebo proč dělá to, co dělá. Jo, když si tenhle ten komiks přečtete, tak to hlavní, co vám dá, je informace, co Dartha Maula žene vpřed. A je to takhle docela v pohodě, bavilo mě to číst, ale nedá vám to nic moc navíc, jo, oproti těm třeba předchozím Star Warsovským komiksům, který výrazně jako budovali a posouvali Vaderův charakter někam jinam. Kreslí to Luke Ross a opět je to taková kresba, která je v pohodě, ničím vás moc nevyrazí dech, jsou tam panely, které vypadají hodně fajn a jsou tam panely, kde vidět, že on si šetří práci tím, že je jakoby zabírá z dálky, spíš ty postavy tam se třeba mlátí v pozadí, aby si nemusel tak hrát s jejich obličejema, nebo je dává tak jako do stínů. Celkově ten komiks je takový akční průměr a jako proč ne, je určený nováčkům, jako pokud jste viděli první epizodu, tak se v pohodě chytíte. Oproti tomu ten druhý komiks už cílí podle mě na kovaný hardcore Star Warsovský fandy. Jo, on už vychází z nějakých předchozích příběhů, kdy zjišťujeme, že Darth Maul po epizodě 1 nezemřel, což samozřejmě dneska už víme díky filmu všichni a díky Rebelům. Získal prostě vliv nějakých jiných organizací, spojil se s Mandalorianama, motal se tam nějakou dobu jeho bratr, spojil se s nějakou čarodějnicí. To jsou postavy, které běžnej mudla úplně nezná a můžete ze začátku tam trošku tápat, tak ten jeden sešit bude trvat, než se vlastně zorientujete, kdo je kdo, jaký ty postavy mají mezi sebou vztahy, co tam zrovna dělá hrabě Dooku, ale jakmile se chytnete, tak ten komiks se začne hrozně pěkně rozjíždět a ten děj hrozně jako fajnově graduje, že tam máme několik jako frakcí, které jdou proti sobě, máme tam císaře, který má nějaký plán, máme tam hrabě Dooku, který má nějaký plán, máme tam Maula, máme jeho spojence, každý si tak trošku jede vlastní hru a je to hrozně zábavný sledovat. Jo, tohle mě fakt bavilo, ale kazí to trošičku jedna věc, která je nevýhoda všech Star Warsovských komiksů, že vy předem víte, jak to dopadne. Jo, když Darth Maul chystá past na císaře, tak vám je jasný, že toho císaře prostě nezabije, protože se to stane ve filmech. A to komiksu, který je založený na takovým tom politikaření a nejistotě, trošku podráží nohy. Ale jako hodně mě bavil, kresba je tady taková, nepůsobí tak realisticky, je vyloženě komiksová, jsou tam jasný barvy, zatímco ten první komiks byl hodně takový laděný do temna, do stínů, tak tohle je taková vyloženě komiksovka. Je tam hodně silný inking, kreslíš si víc, hraje třeba s grimasama postav a
s tímhle jsem byl jako spokojený. Říkám, bude chvilku trvat, než se v tom zorientujete, ale je to docela fajn. Na druhou stranu, tenhle ten komiks fakt jako cílí spíš už na ty hardcore Star Warsáky a spíš na ty lidi, co znají ten Expanded Universe, si ho užijí podle mě mnohem víc. Zatímco ty dva předchozí Star Wars komiksy, které tady vyšly, znamená Star Wars a Darth Vader, ty bych doporučil prakticky všem, kteří viděli filmy, bavili je a chtěli by jako nějaký další dobrodružství těch svých oblíbených hrdinů, tak Darth Maul už je spíš pro ty skalnější, jo? Jako nedává nic tak moc jako novýho, abyste si z něho sedli na zadek a musíte mít tu postavu a ten svět těch hvězdných válek podle mě rádi. Plynule přejdu na Star Wars encyklopedii stíhaček a jiných plavidel, kde jsem se těšil, že se něco trošku víc dozvím o třeba různých třídách lodí, o TIE a imperiální výzbroji a takhle. A ten účel to plní tak jako na... Ona, ta encyklopedie, je podle všeho cílená spíš na mladší čtenáře. A když ji otevřete, tak tam máte ty jednotlivý galaktický plavidla rozdělený právě na stíhačky, na pozemní. Máte tam vždycky ukázaný, jestli ho používají, já nevím, Sithové nebo Jediové, takhle je to jako v pohodě, nebo jestli to pašerácká loď. A všechno je to dělané úplně podle stejné strukturky, kde máte na jedné stránce jedno plavidlo. Je tam vždycky obrázek, který je jako popsaný, z čeho se ta loď zrovna skládá. Máte tam nějaký úvodní textík a máte tam nějaký zajímavosti. Na můj vkus je tohle hrozně stručný. Jo? Když bych vám to dal na příkladu, tak tady máme otevřeného kráčejícího kolose AT-OT. Dozvím se tady, že impozantní AT-OT má otevřený vršek, což ho činí náchylným útoku ze vzduchu. Captain Obvious, dobře. Během klonových válek se nemá zapojovat do boje a jeho hlavním úkolem je rychle převést vojáky. Potom tady mám jednu zajímavost, hladká cesta, většinou jsou vysazeni daleko za nepřátelskou linií, antigravitační motory a jedno dopředu natočené křídlo zajišťují stabilní jízdu. Fajn. No a potom, místo toho, abych se víc dozvěděl ještě o tom plavidlu, tak tady jsou narážky na to, kde se to plavidlo objevilo ve filmu nebo v seriálu. Jo, dozvím se tady, že během bitvy na Feluci klonoví vojáci na AT-OT spoléhají, používají je k přesunům v džungli. Čili víceméně mi to řekne to stejné, co mě řekli ty předchozí odstavce, že se to používá na transport vojáků a že to teda bylo v nějaké epizodě s bitvou na Feluci, kterou já si ale nemůžu dohledat, protože tady není třeba její číslo. Pak je tady druhá zajímavost, přepade na vojáky, Jedi, Aayla Secura vede tým klonových vojáků přepravovaných v AT-OT ve chvíli, kdy ji zradí a zabijí. Tak to mi neříká vůbec nic, ale je to asi epizoda 3. A to je můj největší problém, já úplně asi od té knížky nechci reference na seriály, já chci od té knížky vědět víc o těch plavidlech, to je moje první výtka. A moje druhá výtka je, že tady jsou fakt jenom jako stránkový profily těch lodí a není tady žádný třeba souvislejší text. Jo. Když přijde na TIE, Twin Engine, tak bych si třeba chtěl přečíst nějakou historii tady toho, nebo celkově historii imperiálních stíhaček, jak se to vyvíjelo, jak vypadaly jejich lodě, já nevím, na začátku epizody 4, jak se to pohlo někam směrem k 7. Prostě souvislejší textíky. To tady bohužel není, tady to fakt jsou jenom ty stránkový přehledy, které jsou udělané hodně stručně, já říkám spíš asi pro ty mladší. Takže to byly dvě nový Star Wars knížky, které tady vyšly. Doufám, že jsem vám tak jako pomohl s rozhodováním, kterou si případně pořídit. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.